Milí přátelé, nacházíme se na bojišti u Hradce Králové, kde došlo k největší bitvě na českém území v historii. Rád bych vás seznámil s nadcházejícími vzpomínkovými akcemi ke 154. výročí bitvy u Hradce Králové, které se uskuteční o příštím víkendu, tedy 3. a 4. července. Bohužel po 28 letech musím říci, že nám pandemie způsobila nejen nám, ale všem potíže takové, že jsme vůbec nepředpokládali, že k těm vzpomínkovým akcím vůbec dojde. Nevzdali jsme se, v přípravách jsme pokračovali a budeme schopni tyto vzpomínkové akce udělat alespoň v takovém rozsahu, aby se vám jako divákům vyplatilo přijít se podívat a účastníkům přijet z celé České republiky i ze zahraničí. Úvodem k programu ale musím říci úplně jednu nejdůležitější věc. K bitevní srážce, na kterou jste všichni zvyklí a mnozí opakovaně i jezdíte, letos bohužel nedojde. Nicméně zachovali jsme hlavní části programu, kterých se zúčastní vojáci v historických uniformách a vy se jich postupně budete moci zúčastnit. V úterý začnou vzpomínkové akce přednáškou v Muzeu východních Čech v Hradci Králové, kde od 17 hodin bude přednáška Jehlovka proti Předovce u Hradce. Je to poutová přednáška o zbraních, které byly použity v bitvě u Hradce Králové a vlastně válce 1866. Vzpomínkové akce potom pokračují v pátek 3. července přímo na výroční den bitvy, kdy ve 14 hodin v Probluzi bude odhalen nově zrekonstruovaný pomník pruskému vestfálskému pěšímu pluku, který má nyní nádhernou novou orlici. Potom pokračují vzpomínkové akce na bojišti Chlum, kde o 15:30 bude otevřeno mimořádně muzeum války 1866 s takzvanou víkendovou expozicí, kde budou vystaveny originální obrazy a některé předměty z bitvy v Hradci Králové. Večer, potom v pátek 3. července, bude pochodňový průvod, kdy za tmy vyjde vojsko, projde obcí Chlum a na pruském hřbitově bude dělat pietní akt. Vzpomínkové akce potom vyvrcholí 4. července v sobotu v 11 hodin zde na bojišti Chlumu. Bude centrální pietní akt u památníku Baterie mrtvých, kde nejen vojáci, ale i osobnosti veřejného života položí věnce a řeknou nám něco o historii. A místo bitevní scény, která vždycky byla ve 14 hodin, se vojska vydají na 2,5-kilometrový pochod k lesu Svíbu, kde došlo k největším krvavým střetům při bitvě. A zde ve 14 hodin 45 minut vlastně bude pietní akt u sochy myslivce a po skončení tohoto pietního aktu bychom rádi udělali, zase říkám, uvidíme podle situace, jestli se nám ty omezení třeba ještě nezhorší. V případě, že by to šlo, tak vojska, kterých bude zhruba 250-300 vojáků a nějakých 15 jezdců na koních, by udělali přímo v lese Svíbu na místech těch bojů ukázku střetu a boje přímo v lese Svíbu. Pokud se to podaří, podaří, nepodaří, nepodaří. Nicméně vás na to zveme a věříme, že to dopadne a taková ta ukázka je trošku takovým, kdo jezdí pravidelně, s pestřením v tom smyslu, že se bude konat ne na holé louce, ale přímo na autentických místech v lese Svíbu. Po celý den toho výročního dne, hlavního 4. července, bude kolem muzea na Chlumu program v režii Muzea východních Čech, nějaký program pro děti, ukázky, přednášky v muzeu a tak dále. Stánkový prodej, jakože dobové tržiště, letos bohužel také nebude. Nicméně odstavná plocha pro parkování vozidel bude připravená zdarma, takže návštěvníci budou moct přijet a zaparkovat vozidly na bojišti a zúčastnit se teda toho programu, který připravujeme. Já doufám, že všechno dobře dopadne a že návštěvníkům připravíme takový program, který bude stát za to.